Takže se představovat nemusím. Pokud se týče, nejprve bych chtěl úryvkem říct něco kolegovi Bartníkovi. Záhoř nikdy na to lože neulehl, byť trvalo 90 let, než se mu dostalo odpuštění. To jenom k závěru Elbenovi pásně. Druhá věc, a to myslím, že je základní, a to dávám otázku všem panelistům. Nezdá se vám, že největší problém spočívá v tom, že byl vyvolán v myslích lidí naprostý chaos a naprostá dezorganizace, která spočívá v cíleném rozvratu národních států, aby bylo možno provést integraci Evropy. Když si vemte, stát přestává opravdu fungovat. A my máme jsme měli takového geniálního ministra spravedlnosti, mluvím o panu doktoru Pospíšilovi, který oslabil sílu státu tím, že neustále chtěl osamostatnit státní zástupce. Státní zástupce je přece od toho, aby hájil zájmy státu jako takového. Tohle je, prosím vás, jedna z ukázků funkcí. Hovoří se zde o kapitalismu, já to mohu nazvat, souhlasím do jisté míry s kolegou Petříkem, jako o můžeme to nazvat svobodný hospodářský systém. Ale existuje vůbec ten kapitalismus v té formě, jak existoval? Srovnejte to s první republikou. CK neznám a první republiku mám naučenou od rodičů. Když jste si uložili peníze za 4, tak jste dostali úrok 4% ročně. Kolik dostanete dneska? A jakým způsobem se má vlastně, když je člověk šetrný, zajistit na stáří, pokud není, řekněme, nemá právní nebo ekonomické vzdělání, a to ještě se může stát, že šmátne vedle. Jako díky komunistické demagogii, tak se dělal z kapitalismu svým způsobem zločinecký systém. Ale je tohle vůbec a celosvětově, v čem žijeme, ty krachy bank, jedna krachuje vedle sebe. Německo vyvádí, německé banky půjčují peníze a pak to zaplatí stát jako takový, protože se tam dodávaly německé výrobky, a to dneska jsem byl na konferenci na Zamini o evropské integraci, a oni si ještě, poněž to pořádala Konrad Adenauer Stiftung, tak oni si ještě chlubějí, jakým způsobem si hrajou pravém slova smyslu na motor Evropy, když už to palivo i té Francii dochází. To je neuvěřitelné, ale na čím bychom se měli zamýšlet, je myslím, a na to byste měli odpovědět, jak lidi vrátit k tomu, aby mysleli úplně původně a normálně politicky. To, co řekněme pan prezident Klaus, říkal, že je nutno vrátit politikům jejich místo, aby o politice rozhodovali. On to takhle neřekl, ale já se to snažím tímto způsobem. Že si to politici způsobují sami, je jasné. A tady je jedna věc, a to se domnívám, nejstrašnější věc je takzvaná nezávislost sdělovacích prostředků. Politické strany, pokud chtějí být politickými stranami, by měly mít zase své noviny, své tiskoviny, aby se mohly hájit. A dneska, když tohle řeknete někde, tak je z toho skandál první kategorie. Tohle byl můj názor, ale podle mě je teda největší problém spočívá v tom naprostém chaosu, který je způsobený ve vědomí, promiňte mě ten skoro marxistický výrak, ve vědomí lidí, že lidé vůbec nevědějí, co chtějí. Že jsou porušovány základní principy správního řádu, protože vemte jenom to, jakým způsobem se najeli všichni za tu amnestii, ve kterém souhlasím přesně s tím druhým bodem, poněvadž odpovídá zásadám římského práva. Nikdo nemůže být pronásledován 8 let, když není odsouzený. A lidi podlehnou celé té praxi
hoňte zloděje, jsou to zločinci a nejradši by jsme to všechno pozavírali od jednoho do druhého. A na tohle, aby se vrátilo to skutečně konzervativní myšlení, které vychází z dob římské civilizace, myslím to právní pojetí, na to se postupně jedno vedle druhého zapomíná. Já budu citovat Charlese de Gaulle, dneska říkám Charles, právně posledně jsem za to byl peskován, který řekl, kdo je Evropan. Člověk bílé pleti, křesťanského náboženství a řecko-římské kultury. A v tom bychom měli hledat ten návrat, a když teda mluvíme o konzervativcích, tak bychom se neměli za to ani bát stydět, protože bychom byli takzvaně nemoderní. Promiňte, že jsem se tolik rozpovídal, ale ten dotaz je obecně k vám, panelistům, jak změnit ten chaos v hlavě lidí. Ona politika má jednu výhodu a nevýhodu. Nikdy není nic definitivně prohraného, ale nikdy nic není taky definitivně vyhraného. Děkuju vám za pozornost. Těch pojmů a hlavách vlastně těch voličů občanů trošku zmínil vlastně v té pasáži o vládě lži. Protože těm lidem je stále lháno. Musí se začít říkat pravda, musí se říkat začít pravda na hlas a nesmíme se za to bát. Nesmíme se opravdu bát, za to třeba citovat generála de Gaulla, že opravdu Evropan je prostě bílý křesťan na základě tradičních evropských tradic. Nemůže být Evropanem nějaký imigrant, který odmítá vůbec přijmout naše tradice. A tohle, když nebudeme říkat, tak ti lidi budou stále zmatení. Když bych se měl vyjádřit k politickým tiskovinám, samozřejmě, pokud jsou nějaké noviny označené, že vydává ta či ona strana, tak je zřejmé, co se v ní v těch novinách čitatel dočte. Pokud je to nazváno jako, že to je nezávislé, tak se tam dočte pouze to, co chce lež sdělit, protože nevím, nepoznal jsem nikdy nezávislého člověka, protože minimálně člověk je závislý na tom, že dýchá, pije a jí. Takže pokud ho bude chtít někdo ovládat, tak bude nezávislým, protože mu odebere potravu, odebere mu možnost dýchat, odebere mu možnost pít. A to vlastně to se vlastně děje v rámci nového světového pořádku. Kdy se snaží prodávat vodu, zdaňovat vzduch, jo, příkladem takzvané daně z prdu, co si vymysleli prostě globální oteplovači, že prostě hovězí dobytek prostě způsobuje globální oteplení. Jo, takže jsme vlastně u toho, že musíme začít říkat pravdu a co se týče návratu politiky občanů a tedy i politiků, tak je to jednoznačné vystoupení z Evropské unie. Jo, tam se to nedá říct vůbec jinak než takhle, protože co dnešní politici v rámci české politiky o čem rozhodují? O 10, o 15%, všechno jinak přichází v direktivách. A český národ, který dlouho pod nadvládou a nadvládl si sám, je zvyklý už té nadvládě i podlézat. Vždycky jsme papežtější než papež. Ukažte mi v Evropě v rámci Evropské unie, kde se uvažovalo balení koplich. Máme tradici, že prostě se kopliha půjde a takhle, tak si to prostě prosadíme. Stačí ukázat příklad Polska, které je velice eurokomunistické, ale z jakého důvodu prostě v posledním průzkumu je 80% Poláků spokojených s Evropskou unii. Oni jsou v Evropské unii, ale nejsou. Dojednali si takové podmínky, o kterých se nám ani nesmí. Takže prosím, ano, další kdo se chce, jo, Petr Váhný. Tak ještě se pokusil krátce reagovat na to, co pan Skácel tady připomněl, ale zároveň to znamená to zmatení pojmů, co s tím dělá. A potom ještě také bych se dotknul
zmínek, jak v tom příspěvku pana Vajdla, taková ampla, které oba řekli na závěr, že nechtí, aby vyzněli pesimisticky. A odráželi tyto vědomí, jak zřejmě dopadnou ty nejbližší volby a že nás tady čeká určitá katarze. A pan Antl uvedl, že se domnívá, že to bude na déle než na 4 roky. Ten nepříjemný fakt ovládnutí polovicí. A já si myslím, že tyhle dvě otázky spolu trochu souvisí, protože je třeba se ptát, co tedy dělat v tom čase vlády, levice, zda, jakým způsobem se angažovat. A chtěl bych říct, že zmatení v hlavách lidí, měl dokonce, myslím si, chuť říct pan Skácel, v hlavách lidu, je věcí naprosto normální a přirozeno. Kdo si kdysi nějaký konzervativec řekl velmi vtipně, vox populi, vox hovězí. Je to prostě tak. Pravice opravdu nehájí chiméru rovnosti. Existuje hierarchie, přirozená hierarchie mezi lidmi, a která vychází prostě z intelektuálních schopností, organizačních, pracovních a tak dále. Čili co mohou pravičáci dělat pro nápravu myšlení, no, oslovovat lidi ve svém okolí, nějakým způsobem dávat příklad, přesvědčovat, vyučovat, angažovat se, hovořit. Čili to je to přirozené. To je to přirozené působení. Samozřejmě si nemůžeme dělat zvláštní iluze, a byla tady správná zmínka o té potřebě vlastních médií. Obávám se, že dostupnost internetu nepomůže zasuplovat ta veřejná média prostě proto, že u značné části obyvatel internet vnímá jako inflační médium a autorita veřejné televize a tištěného slova je pořád pro značnou část veřejnosti prostě tím vyučujícím pánem z rádia, který ví všechno nejlépe. Takže je to velmi obtížné tedy čelit tomu té gleichschaftaci názorové, ideové. Nicméně nutné, je prostě nezbytné nutné takto působit. Chtěl jsem zmínit ještě jednu věc, která bude krajně nebezpečná, super nebezpečná, a to je školství, vliv levice ve školství. Nevíme, jak bude obsazen post ministra školství v příští pravděpodobně levicové vládě, ale velké iluze si nedělejme. Stínový ministr školství za sociální demokracie pan Chládek, což je jeden z velmi aktivních, řekněme, aktivistických nositelů nového hodnotového systému a je přesně z té generace a celým svým designem, řekl bych, je to ten euroúředník typický a pronásledovatel politické nekorektnosti. Takže tam ta škola samozřejmě může potom působit velice destruktivně a znovu se tím ukazuje velký význam tradičních struktur společnosti, to znamená rodiny. Buďme zvěstovateli svobody a řádu, zejména ve svých rodinách. Protože to je jediná struktura, která může autenticky nějakým způsobem oponovat tomu, co se bude valit a co už se nyní tedy valí z různých těch hlásných trub Evropské unie a globálního nepořádku. Já se domnívám, že míra zmatku v hlavách občanů nebo veřejnosti nebo lidí je přímo úměrná materiálnímu blahobytu, v jakém se nacházejí. A
Čili to, o čem my jsme dneska hovořili, o té postupné degradaci hodnot a ideí a myšlenek v naší společnosti, je do určité míry důkazem materiálního úspěchu, kterého jsme dosáhli v roce 1989. Není náhodou, že dnes česká politika trpí takovou personální krizí a že je skutečně nesmírně obtížné najít osobu, kterou by si kdokoliv byl schopen představit na jakoukoliv významnou veřejnou funkci z toho, co se nabízí ke zvolení. Není náhodou, že to není jenom náš problém, že v celé Evropě vlastně ta krize politického vůdcovství je takhle pociťována a že ti vůdcové jsou takoví, jací jsou. Protože ta blahobytná společnost, kde se lidé nebojí o svoji skutečnou materiální existenci, ani nestojí o nějaké vůdcovství, o nějaké hodnoty, tak strašně dobře se poslouchají ty voluntaristické představy a tak snadno lidé podléhají kouzlu bourání toho řádu, protože v tom, kterém okamžiku to může být pro každého jednotlivce někdy výhodné vymknout se z těch pravidel a hodnota pevného zakotvení. Ale já se domnívám, tak jak jsem se snažil v závěru toho svého vystoupení naznačit, že nesměřujeme do dobrých časů a to, co rozhoduje vždycky nakonec, jsou individuální lidské zájmy. A lidé mají a budou mít zájem na tom svůj život, svůj standard a svůj životní řád nějakým způsobem bránit, pokud zjistí, že je fatálně ohrožen. A já myslím, že to fatální ohrožení se blíží. My zatím pociťujeme tu jeho hodnotovou část, ale blíží se i ta materiální část. Mluvili jsme o volném trhu, volném obchodu a tak dále. Je dobré si uvědomit, že dnes volný trh a svobodný obchod jsou vlastně proti zájmům Západu, protože Západ už v tomto systému, který dříve prosazoval, který mu přinášel takové úspěchy, není schopen obstát a vlastně ztrácí a stát začíná se uzavírat do sebe jako jedna z možných reakcí, které nemohou dlouhodobě obstát, tak jako se Čína za čínskou zdí, které se uzavřela, nedokázala vyrovnat s tou hrozbou. Čili já myslím, že nás čeká v další či kratší době znovu návrat veřejnosti k hledání jistot, k hledání zakotvení, k hledání východisek a tam to, o čem jsme mluvili dneska, znovu najde posluchače a znovu najde podporu. O tom já jsem přesvědčen. Děkuji.